se nebudeme hádat. Já se nehádám. Já jenom brečím. Proč? Protože je mi to líto. Švěť líto. Že nás necháváš pořád samotný. Můžu se dívat na televize. To víš, že jo. Pojď, já ti pustím. Není pro tebe. Když to není pro mě, tak pro koho to je? Pro mého muže. To jsem snad já, ne? Já si svýho muže představuji úplně jinak. Prosím tě, nezačínej zás. Tak podívej se. Já tady peru, vařím, uklízím, starám se o dítě, o psa. Nepleteš si mě náhodou se služkou? Pro tebe je manželství jenom nezbytná instituce. Nic víc, vůbec nic víc. Jdeš kam chceš, děláš si, co chceš. Podívej se, že si jednou v týdnu jdu zahrát nohy, ale tak si snad... Třikrát. Úterý, čtvrtek, sobota. To jsou tréninky. Já nechodím nikam. A co se narodil Honzík, tak nechodím už vůbec nikam. Prosím, tak si posluš. Já jsem se musela vzdát volejbalu, abych stihla domácnost. Tak musíš taky něco obětovat, aspoň ty soboty a neděle. Přece v tom kluky nemůžu nechat. Podívej. Za 14 dní nám končí přebor a pak si mě užiješ, až tě to bude mrzet. Drž nám palce. Skoro na tu stejný jako lokomotiva. No jo, a s lokomotivou hrajeme příští týden, že jo? No právě, proč to asi říkáte. Příští týden se rozhoduje o všem. Máme postup do krajského přeboru na dosah ruky. Lokomotiva je dobrá, nezapomeň, že jsme si na loni prohráli. No jo, ale zase jsme hráli u nich. No právě, no. Musíme vyhrát, dneska to taky vyšlo, ne? No, díky Lojzovi, ten zaválil. To já, kluci. To je šťastný šafářům dvojnice, kdy nemáš radost? Se nedostavili výčitky svědomí, prosím tě. Co je? Manželka mi dala nůž na krk. Buď to nohejbal, nebo ona. No tak to jsme v háji, ale... Na ženský řeči já tak... Ty jsou pro mě normálně s učením mouky. To jsi taky dvakrát rozvedený, víš? Počkej, Lizeu. Myslíš to vážně? A neboj, přece do příští týden mám ještě usmluvaný. Hele, dělej, že tě nohejbal přestal bavit, že tě baví jako něco jiného, třeba literatura, chápe? Neboj se, ta tě bude ještě moc ráda pouštět, až si bude myslet, že je to jiná ženská, když je to tak najednou, rozumíš? Hele, věř starýmu ženáči, to je osvědčený recept. Myslíš? Jistě, rozumím. Naschledanou. Co je? Výkaz tržeb za poslední dekádu. Co už zase? Ten náš Karásek není Karásek, ale Karas. Já myslela, že se dostanu k holiči, ale už to nestihnu. No, jestli ti na ty kadeřinci tak záleží, tak já to vemu za tebe, co říkáš. No, já zírám, Míro. Budete si tu desku prát. A můžu vám nabídnout ještě něco jiného? Tady máme takovou panenku. Pustí. Poslouchej, Míro, že ty za to budeš něco chtít. Ne, maličkost. No, na tomhle světě není už vůbec nic zadarmo. Ale je. Dívej. Od švagra. Z Moravy. Tak spust. No nic, já jsem si myslel, co kdybyste si vyjeli příští týden na víkend? To jako kdo? No kdo? Rodina, ty, Lojza, malej. Prosím tě, nebuď naivní. Když si neobjednáš nocleh měsíc předem minimálně noty, tak se nikam nedostaneš. A od čeho máme závodní chatu v Jeseníkách? Na to je přece taky pořadník, ne? Proč myslíš, že jsem v závodním výboru? Řekni slovo a můžeš te vyrazit v pátek. Od kdy tebe zajímá, jak moje rodina tráví víkendy? No, jednak to mám jako člen sociální komise v referátě. A pak tedy úplně na rovinu. Mám na tom osobní zájem. No, Míro, ty mě překvapuješ. Dobrý den, tak co pak to má být? Máte kota nějakýho, toho myslím.
času. No. Ne, ne, ne. Tak to bohužel není. Bylo by dobré, kdybyste se zeptali příští týden. Děkujeme pěkně, nashledanou. Tak, děkujeme. Ve čtvrtek, v pátek. Hm? Nashledanou. Nashledanou. Podívej, Helžinko. Já hraju nohejbal, Lojza hraje nohejbal. Lojza za Baník, já za Lokomotivu. A to je Lojza tak dobrý, že ho potřebujete poslat pryč? No právě, hraje to jako ponocnej. Právě, že to vůbec neumí, tak jsme rádi, když veme pišťalku a dělá sudího. Prosím tě. Že jak je dneska těžký sehnat sudího na zápasy nejnižší třídy? Ne. Tak ti to říkám. Ten bídák. A on se doma tváří, jako by to bez něj nešlo. Takže to nejde. Teda jde, ale podstatně hůř. No moment, teď tomu zase nerozumím. Já nevím, jak bych ti to řekl. Podívej, Lojza je známý svojí neobjektivitou. Píská vždycky tak, aby vyhráli domácí, to je Baník. Ty, ale na to by se přece přišlo, ne? To víš, že to nedělá tak, aby to volalo do nebes. Tlačí kluky zkrátka, no, sporný míče třeba. Nebo se kouká jinam, když jsou zrovna v síti. Prosím tě, vždyť si hrála to nedávna volejbal, tak o tom něco musíš vědět, co ti můžu povídat. Bídák. Takže jedete. Mirečku, není tohle náhodou taková drobná korupce rozhodčího? Což ty jsi tak napínavý, jo? Pravidla nohejbalu. Cože? Že tě to baví? Ale odkdy jsou v naší rodině pravidla nohejbalu jako četba na indexu? To je hra pro puberťáky, řekni sama. Podívej. Gabriel Garcia Marquez. V našem městečku se nekrade. Úžasně zajímavá věc. O čem to je? To taková utopie. Jinak perfektní. To je podpultovka, už ten titul. Asi si v sobotu zalezu a přečtu si všechno, co o toho Markéze u nás vyšlo. Tady píšou, že to stojí za to. Vy v sobotu nehrajete? Už ti ani nevím. Něco kluci říkali, ale teď si nevzpomenu, co. A víš, že je to škoda? Já jsem se zrovna s Honzíkem chtěla jít na ten zápas podívat a myslela jsem si, že bychom potom mohli jít na oběd, ale když jsi se rozhodl s nohejbalem prašti, tak já tě nutit nebudu. Dobrou noc. Dobrou noc. Romo, nějak to nefunguje. S Helgou to nefunguje. Ale ne s Helmou. S Helgou, rozumíš? Literatura, Marquez. No konečně. Co? Ty si myslíš, že mám vydržet až do konce? Ale je to na tvoji hlavu, rozumíš? Já... Co je? Co se děje, proč nespíš? No a jak ti tak ležím, tak... Tak jsem si vzpomněl na hurdisky. Ano, na hurdisky. Mají zítra přijet celý vagon, tak aby se na to nezapomnělo a někdo tam byl. Tak jo. Tak dobrou noc. Volal jsem parťákovi. To je dneska hrozný, jak musíš lidi hlídat. Jinak udělají všechno přesně obráceně, než mají. Bylo 10 hodin. Tobě jde rádio na nervy? Ty někam jdeš? No já nevím, proč zrovna tobě připadá divný, že člověk v sobotu dopoledne někam jde? Máme přece mistrák. A teď jsi říkal, že už tě to nebaví. Že nohejbal je hra pro puberťáky. Jo, abych nezapomněla. Učila jsem ti u nás v knihovně toho Marquéze. Když tam nebudu, tak určitě prohrajeme. To nemůžu klukům udělat. Když nebudeš hrát,
Nebo když nebudeš pískat? Jo, o tu Twitter fouká. Ty si myslíš, že pískat zápas je jednodušší, než plácat blbouny? No, když si myslíš, že jsou ty blbouny tak jednoduchý, tak se můžeš klidně do nich pustit. A dávej pozor na Honzíka. Honzi, ahoj. Moment. Tak jdeme. Počkej, ty... Ahoj. Počkej. Blbouny zvládneš levou rukou. Tak nám, Honzíku, máma odnesla všechny klíče. Ale já mám hlad. Poslouchej, předsedo, musíme něco udělat. Lidi už jsou nervózní. Já se tomu Lojzovi ne a nedovolat. Má snad poruchu nebo co? No dobře, ale to nám teď nepomůže. Já vím, ale říkal, že přijde. Která jste ho nepustila žena, tak... A teď jsem mu radil, jak na to má jít, prosím tě, to bude něco vážnějšího. Ale kdo nám to odpísme? Počkej, něco zkusit. Žádám jsou druhá Lojze Mačáka, aby se dostavil do kabiny. Opakuji. Žádám jsou druhá Lojzu Mačáka, aby se dostavil do kabiny. Lojzo, kde jsi? Dovolíte, prosím vás. Dovolíte. Musím. Voláte úplně zbytečně. Čekej, Dagino. Pořád odsazeno. To je jako na potvoru. Když se člověk chce nikam dovolat, tak se nedovolá nikam. Tak já mám hlad. No, mám akorát vajíčka na tvrdo a čaj. Vajíčko na jablíčko na roh. Podávají hosté. No to ne! Ty jsi to mi viděl, jste tohle! Vem si ho! Dagino, vem si ho! Je! Nechte to, nechte to, vy saláti, hrajte na 8-6 podává lokomotiva. Blbouň jsem já, pořádně. Neboj, Honziku, neboj, něco vymyslíme. Nazdar, Lojza. Potřebuju nutně od tebe recept, ale aby to bylo i pro dítě. Jak to, že to po telefonu nejde? Jako vojenský kuchař si musel vařit za horších podmínek, ne? Já to nechci vidět. No, Lojzo. Ahoj. Ahoj. Ahoj, Lojziku. Nazdar, Lojziku, nazdar. Ahoj. Nazdar, pánové, no. Ahoj. Tak, kde je dítě? Spí. Po obědě je to zdravý. Dáte si oběd? No jo, Lojzičku, ty jsi opravdu uvařil? Páni, no fakt. Ale Lojzo, my jsme na oběd nepřišli, rozumíš? To jenom Helka to viděla. Strach, že budeš řádit. Slíbili jsme jí, že jí to pomůžeme trošku urovnat, když tak fantasticky odpískala ten zápas. No jo, prohráli jsme, co? Vyhráli, Lojzíku. Vyhráli. Těsně, ale vyhráli. Měl jsi náhodou vidět, jak se tvářili, když jsem jim řekla, že místo sebe posíláš mě, ale pak jsem si zjednala respekt. Dokonce si myslím, že by Helguška měla soucovat na pořád. No moment, předsedo, co já? Láčku, ty budeš ode dneška vařit. No, když už tě nový bal přestal bavit? Tak ti pěkně děkuju, Romo. No já vím, Lojzo, ale Helga to prostě pískala na jedničku, no tak... Ty knedlíky nejsou pro tebe. Jako? Já si svou ženu představuju jinak.